Benedikt XVI. Vypráví o své cestě do Berlína a Freiburgu věřícím při generální audienci. Musíme pochopit, že jen Bůh dává smysl našemu životu a jen On dává smysl naší budoucnosti. První dny svatého otce v Německu od příjezdu do Berlína přes zastavení v Etzelbachu. Uslyšíme nejsilnější slova Benedikta XVI. Svědectví kněží, biskupů a laiků. Nový vyslanec u svatého stolce z Velké Británie mluví o své zemi rok po návštěvě Benedikta XVI. Lidé pochopili, že svatému otci leží na srdci stejné věci a otázky jako všem. Životní prostředí, mír, výchova a také ekonomická krize. Naše putování vatikánskými muzeji zakončíme v nejznámější kapli na světě. Ředitel Paolucci představuje nejstarší fresky z 15. století od Perugginiho Botticelliho, které popisují příběh od Mojžíše k Ježíši. Mezi mnoha cenými větami řečenými papežem v Německu chci připomenout jednu, která zůstala možná poněkud na okraji, protože byla řečena spontánně bez přípravy na závěr rozhovoru se seminaristy ve Freiburgu. Hovořil o studiu během přípravy na kněžství, ale ta slova patří všem. Hovořil o našem racionalistickém a vědecky podmíněném světě. Řekl, že duch vědy, chápání, vysvětlování, umění vědět, odmítání všeho, co není racionální, v dnešní době převažuje. Řekl, že ačkoliv je tento přístup zajímavý, často zakrývá jisté předsudky. Pokračoval tím, že víra není odděleným světem, ale je tím, co všechno objímá a dává tomu smysl, interpretuje to a nabízí vnitřní etické normy, aby vše bylo vnímáno a prožíváno svědomím Boha. A dodal. Proto je důležité být informován, chápat, učit se a mít otevřenou mysl. Pouze tak můžeme čelit dnešní době a ohlašovat v něm logos, důvod naší víry. Věděli jsme, že důraz na vztah rozumu a víry je jedním z charakteristických rysů tohoto pontifikátu, ale málo kdy jsme měli možnost slyšet to v tak osobním a konkrétním výkladu, jako to řekl seminaristům ve Freiburgu. Nepochybně byl Josef Ratzinger vážným a zaujatým seminaristou a je jím po celý svůj život, čímž pomáhá celé církvi poznat důvod své víry, jak to dnešní svět požaduje. Při středeční generální audienci Benedikt XVI. Hovořil s radostí a vděčností o své cestě do Německa. Více v příspěvku Barbary Castelli. Byl to pro mne a pro nás všechny velký dar, který posílil radost, naději a nové povzbuzení ve víře v budoucnost. Těmito slovy papež popsal své dojmy z poslední zahraniční cesty do Německa ve dnech 22. až 25. září. Během středeční generální audience papež rekapitoval všechny etapy své cesty, jež měla motto, kde je Bůh, tam je budoucnost. V Berlíně byl přijat spolkovým prezidentem v jeho rezidenci, kde Benedikt XVI. Hovořil o vzájemném vztahu mezi náboženstvím a svobodou. Velkou důležitost měla návštěva v Bundestagu, kde papež hovořil vůbec poprvé v historii. Při té příležitosti jsem chtěl zdůraznit základ právního státu, který je měřítkem pro všechny zákony a je vepsán stvořitelem do jeho stvoření. Je proto nezbytné rozšířit náš koncept přirozenosti a nechápat ji pouze jako soubor funkcí, ale také jako jazyk stvořitele, který nám pomáhá v rozlišování dobra a zla. Per aiutarci a discernere il bene dal male.
Benedikt XVI. Připomněl setkání s některými představiteli židovské komunity v Německu a také se zástupci muslimské komunity. Byla to příležitost k připomenutí společných kořenů ve víře a důležitosti náboženské svobody pro mírový rozvoj lidstva. Při mši svaté na olympijském stadionu v Berlíně papež připomněl, že pro osobní život věřících a pro bytí církve je důležité být jednotní v Kristu. Tématu ekumenismu se věnoval zvláště během druhého dne své návštěvy. V durinském Erfurtu, protestantské oblasti, kde Martin Luther promluvil k augustiniánům a byl vysvěcen na kněze, se papež setkal se členy německé evangelické církve. Opět jsme viděli, jak je důležité naše společné svědectví o víře v Ježíše Krista v dnešním světě, který často Boha přehlíží a nezajímá se o něj. Je zapotřebí našeho společného úsilí na cestě k plné jednotě, ale jsme si dobře vědomi, že nemůžeme sami vytvořit ani víru, ani tuto žádanou jednotu. Víra vytvořená námi nemá žádnou hodnotu a opravdová jednota je spíše darem Pána, který prosil a prosí stále za jednotu svých apoštolů. V pátek odpoledne slavil papež nešpory ve svatyni v Etzelbachu, na místě vyznačujícím se odvahou svých obyvatel, kteří vzdorovali diktaturám nacismu i komunismu. Město Erfurt vyzdvihl papež i při mši svaté slavené v sobotu na náměstí, když připomněl svaté patrony svatou Alžbětu, Bonifáce a Kiliána a vyzval všechny, aby láskou Kristovou změnili svět. Poslední etapou cesty byl Freiburg, kde při vigílii s mladými papež zopakoval, že víra v Německu je živá a má budoucnost. Při následné slavnosti světla jsem předal mladým velikonoční svíci, symbol světla, kterým je Kristus, a vyzval je: vy jste světlo světa. Zopakoval jsem jim, že papež věří v aktivní spolupráci mladých. S milostí Kristovou jsou schopni přinášet světu plamen Boží lásky. Mezi mladými byli také seminaristé ze semináře ve Freiburgu. Ty Benedikt XVI. Povzbudil, aby měli důvěru v krásu a velikost svého povolání Pánem. Nakonec se papež setkal s katolíky pracujícími v církvi a společnosti a řekl jim, že církev by se měla oprostit od materiálních a politických břemen, aby byla více transparentní před Bohem. Jak papež řekl na závěr generální audience, tyto chvíle byly vzácným darem, který nám ukázal, jak Bůh může dát hlubší smysl našemu životu, větší plnost a jak všem dává budoucnost. Připomeňme si první dva dny cesty Benedikta XVI. Do Německa v příspěvku Barbary Castelli. Berlín 22. září, přivítání. V lidském soužití není svobody bez solidarity. To, co dělám ke škodě druhých, není svoboda, ale provinění, které škodí druhým a také mě samotnému. Mohu se skutečně realizovat jako svobodná osoba pouze tím, že své síly vynaložím také pro dobro druhých. Svoboda neznamená svoboda něčeho, ale svoboda pro něco, například schopnost účastnit se trhu, mít přístup k potravě. Lidé by měli učinit ekonomiku etickou, všichni by měli lidskou důstojnost. Berlín, návštěva spolkového parlamentu. Dem Recht zu dienen und der Herrschaft des Unrechts zu wehren.
Sloužit právu a bojovat proti nespravedlnosti je a zůstane základní úkol politika. V historické chvíli, kdy člověk získal dosud nepředstavitelnou moc, se tento úkol stává zvláště naléhavým. Člověk je schopen zničit svět. Musíme naplnit život některými základními principy, spravedlností, respektem, solidaritou. K tomu je třeba, aby byli křesťané aktivní i v politice. Přítomnost papeže je velkým znamením a povzbuzením pro všechny. Papež chtěl zdůraznit, že právo nepadá z nebe, ale musí být rozvíjeno. Jako křesťané jsme povoláni rozvíjet tento cit pro spravedlnost a přítomnost Boha v našem životě a společenství. Důležitost ekologie je neoddiskutovatelná. Musíme naslouchat jazyku přírody a správně jí odpovídat. Chtěl bych však zdůraznit jednu věc, která se mi zdá přehlížená. Existuje také ekologie člověka. Také člověk má přirozenost, kterou má respektovat a kterou nemůže libovolně manipulovat. Německo zvolilo radikální obrat, pokud jde o energetické zdroje. Je to odvážný krok. Německo se snaží o restrukturalizaci ekonomiky a společnosti s výhledem na větší energetickou efektivitu bez negativního dopadu na životní prostředí. Benedikt XVI. Řekl, že existuje také ekologie člověka, tak jako existuje ekologie stvoření, které věnujeme velkou pozornost, aby byla zachována rovnováha, tak existuje rovněž ekologie člověka. To znamená, že také já mám v sobě uchovat tuto rovnováhu. Musím zachovávat jistou duševní hygienu. Berlín, mše svatá. Celé společenství věřících je spojeno v Kristu, kmeni. V Kristu jsme všichni jednotní. V tomto společenství nás podpírá a zároveň všechny údy se podepírají navzájem. Společně čelíme bouřím a poskytujeme ochranu jiným. Církev je částí společnosti a žije v této společnosti, ale má také úkol ukazovat profetickým způsobem na věci, kterými společnost žije, které ve společnosti chybí a upozorňovat na pravé hodnoty, solidarita, spravedlnost, láska k bližnímu, zodpovědnost za druhé a s druhými. To jsou hodnoty, kterými žije společnost a na které křesťanství upozorňuje. Proto se díváme na společnost někdy kriticky a jindy oceňujeme její pozitivní stimuly. Gesellschaft so und so kritisch betrachten, aber auch positiv Anregungen geben. Erfurt, ekumenická bohoslužba. Je základní klást si otázku po Bohu. Bůh je pravda člověka, utváří člověka a činí ho spravedlivým. Dává nám jistotu, že jsme milováni a že v životě a ve smrti se můžeme úplně svěřit jemu. Žijeme v době, která se může zdát mnoha lidem dosti frustrující, protože čelíme základním otázkám v dialogu. Otázka ministeria, otázka, co je církev, otázka účasti na svátostech, otázka jednoty. Dialog pokračuje pomaleji než v počátcích ekumenického hnutí. Podle mne je třeba zhluboka dýchat a trpělivě a vytrvale pokračovat. Jen tímto způsobem můžeme opravdu dojít k něčemu důležitému. Žízeň po nekonečnu je přítomna v člověku nesmazatelně. Člověk byl stvořen pro vztah k Bohu a potřebuje ho. Naše první ekumenická služba v této době je společně svědčit o přítomnosti živého Boha a tím dávat světu odpověď, kterou potřebuje. Taková je modlitba Ježíšova, aby všichni byli jedno a aby svět uvěřil. Pokud jsme rozděleni, nemůžeme být jako církev obrazem jednoty trojjediného Boha, z něhož vychází láska. Nejvyšší forma jednoty není jednota monolitická, ale jednota v lásce tří božských osob, Otce, Syna i Ducha Svatého. Einheit in der Liebe der drei göttlichen Personen und Vater, Sohn und Heiligen Geist.
Myslím, že je velmi důležité spojovat jednotu s láskou. Máme se zblížit, hovořit spolu, sdílet se. Nemůžeme to vše dělat sami. Uvnitř jedné církve jako křesťané nemůžeme být samotní. Jsme vždy součástí nějaké komunity. To musíme dělat v rámci našich církví, zastupovat nějakou zbožnou komunitu a tak dávat znamení světu. Etzelbach. Ve dvou bezbožných diktaturách, které chtěli vzít lidem jejich tradiční víru, byl lid z Eichsfeldu jistý, že zde v Etzelbachu nalezne vnitřní pokoj. Stará hranice mezi dvěma německými státy procházela právě přes Eichsfeld. Byla široká několik kilometrů a všichni, kdo zde bydleli, museli tato místa opustit. Tito obyvatelé velmi mnoho trpěli a proto jim papež přijel vzdát poctu, neboť zůstali pevní ve víře, navzdory pronásledování. Ve středu byl zveřejněn oficiální program apoštolské cesty Benedikta 16. do Beninu, která se uskuteční 18. až 20. listopadu u příležitosti podpisu a zveřejnění postsynodální apoštolské exhortace, která shrnuje závěry biskupské synody pro Afriku z roku 2009. Papež přiletí do Cotonu odpoledne v pátek 18. listopadu a navštíví katedrálu. Následující den po setkání s autoritami a představiteli jiných náboženství se předpokládá návštěva foaje Mír a radost misionáře k lásky. Následovat bude setkání s dětmi a s biskupy Beninu. V neděli 20. listopadu pak bude papež předsedat mši svaté s předáním dokumentu na stadionu přátelství. Před rokem papež navštívil Velkou Británii a blahořečil kardinála Newmana. K tomu následující rozhovor s novým britským velvyslancem u svatého stolce v příspěvku Jady Aquilino. Vydávat radostné svědectví evangeliu, které osvobozuje mysl a pomáhá nalézt sílu žít moudře ve společnosti. To je výzva, kterou loni adresoval Benedikt XVI. Věřícím Velké Británie při své návštěvě 16. až 19. září. Opět si to připomínáme v těchto dnech v poselství svatého otce, které zaslal věřícím v Británii, kteří si jeho návštěvu připomněli mší v katedrále ve Westminsteru. Arcibiskup z Canterbury Rowan Williams připomněl, že návštěva byla velkým darem pro všechny křesťanské komunity v Anglii. Britský premiér Cameron zdůraznil potřebu vytvářet kulturu sociální zodpovědnosti. Slavností se zúčastnil také velvyslanec Velké Británie u svatého stolce Nigel Marcus Baker, který vzpomíná na papežskou návštěvu. When the British public had a chance to see him. Když měli Angličané příležitost setkat se s papežem tváří v tvář, naslouchat jeho promluvám, uvědomili si, jak je jim papež blízký a leží mu na srdci stejné věci a otázky, jakými se zabývá také britská vláda, životní prostředí, klima, nezaměstnanost, výchova, odzbrojení. Veřejné mínění ho začalo více chápat a tyto otázky se pak reflektovaly v anglické společnosti celý rok. Papež před rokem upozornil na rizika dnešní doby, jako je ztráta kořenů a duchovní orientace. To si lidé uvědomili při letních sociálních protestech mládeže v Londýně. Myslím, že vláda může dosáhnout cestou legislativních změn více pomoci rodinám, skupinám, komunitám v tom, aby pokračovali v práci na sociálním zlepšení situace. V
paměti anglických katolíků je stále slavná beatifikace kardinála Johna Henryho Newmana, velkého svědka dialogu víry a rozumu. Stejně tak zůstanou v paměti slova, která papež řekl obětem kněžských zločinů v nunciatuře v Londýně. Je to rána, která vážně zpochybňuje morální hodnověrnost církve. Very clear the deep shame within the church. Vystoupila zde velká ostuda církve za tyto zločiny církevních osob. Papež zdůraznil mnohokrát, jak důležité je budoucí uzdravení těchto ran a získání opětovné důvěry v církev. Celá církev a každý kněz musí pracovat v úzkém kontaktu s komunitami a rodinami na obnovení této důvěry. But also that recognition of need to rebuild trust, which goes back to Newman. The need that the church more broadly and individual priests need to work incredibly closely with their communities, with families, with children to rebuild trust. Uplynulý týden prožil papež v Castel Gandolfo ve své letní rezidenci. Ve středu odpoledne pozdravil zaměstnance papežských vil a ve čtvrtek přijal několik civilních a náboženských komunit z okolí. Když pobývám v Castel Gandolfo, prožívám radostné chvíle studia, modlitby a odpočinku, řekl papež. Ocenil také krásu okolní přírody a klidné prostředí. To vše nás přibližuje více k Bohu, dodal svatý otec. Jsme téměř na konci putování po vatikánských muzeích a dnes navštívíme Sixtinskou kapli. V doprovodu ředitele muzeí Antonia Paluciho budeme obdivovat fresky na stěnách pocházejících z 15. století. Naše putování po vatikánských muzeích se uzavírá v Sixtinské kapli, která je tím nejznámějším místem z celého komplexu muzeí a které navštívilo jen za loňský rok 4 miliony 600 tisíc návštěvníků. Těmito prostorami nás provází ředitel muzeí Antonio Paolucci, který nám nejprve ukáže fresky na postranních stěnách z 15. století. Byly zhotovené na konci 15. století umělci, které povolal Sixtus IV. Della Rovere, papež, který zbudoval tento umělecký klenot v roce 1477, v němž se dodnes konají papežská konkláve. Lui ha voluto una cappella, questa cappella. Chtěl zbudovat kapli a tak vznikla tato velká kaple, největší kaple katolické církve. Je opravdu velká, neboť je dlouhá 40 metrů, široká 14 metrů, vysoká až povrchol 21 metrů. Chtěl, aby byla takto velká, protože chtěl napodobit rozměry jeruzalémského chrámu. Toto měl být tedy nový chrám, nová archa definitivní smlouvy mezi Bohem a jeho lidem. A papež Sixtus IV. Chtěl, aby jeho architekt, jímž byl Toskánec Baccio Pontelli, zbudoval tuto kapli právě v takových rozměrech. A také chtěl, aby se zde na freskách vyprávěla historie nejvyšších mužů zákona. Prvním je samozřejmě Mojžíš, který přijal zákon v deskách od Boha na Sinaji. Druhý je Kristus, který zákon naplnil v Evangeliu. A tak Sixtus povolal nejlepší malíře, kteří tehdy byli v Itálii. Byli to umělci z Florencie a Umbrie. Si chiamavano Ghirlandaio, si chiamavano Perugino, Signorelli, Botticelli. Ghirlandaio, Perugino, Signorelli a Botticelli. Během pouhých dvou let, 1481 až 1483, což je neuvěřitelné, malují dva cykly, polovinu dvou zdí, kde jsou znázorněny z jedné strany příběh Krista. Le storie di Cristo, per chi entra alla sua destra. Na druhé straně, zrcadlově, příběhy Mojžíše.
Jedná se o přesnou teologickou kompozici, kdy Starý zákon je předobrazem nového, předobrazem Krista, který přijde. Vezměte si scénu přechodu Rudým mořem, kterou namaloval florentský malíř Biagio di Antonio. Židé se zachraňují, vycházejí na druhé straně moře, zatímco Egypťané s koni a výzbrojí zahynou v Rudém moři, které se barví krví, takže je opravdu rudé. I soldati del faraone che affogano miseramente nell'acqua. Naproti je povolání apoštolů. Kristus povolává Ondřeje a Petra u Tiberiackého jezera. Ode dneška vás učiním rybáři lidí. Una storia d'acqua, il lago di Tiberiade, il Mar Rosso, una storia di salvezza. Si salvano gli ebrei guidati da Mosè. Tyto dvě scény jsou proti sobě, příběh u břehu jezera a u Rudého moře, záchrana Židů vedených Mojžíšem, záchrana křesťanského lidu povoláním Kristových apoštolů. Zde se potvrzuje koncept, že mimo církev není spásy, římská církev je zárukou pravověrnosti a bránou ke spáse. To je i důvod, proč malíři povolání Sixtem IV. Vyobrazili celou posloupnost papežů. A pak je zde scéna předání klíčů, velmi významná. Vidíme Krista, který předává klíče Petrovi, jenž před ním klečí. Svatý Petr je první papež, náměstek. Všichni, kteří přicházejí po něm v apoštolské posloupnosti, mají moc těchto klíčů. Pietro Perugino ho vkládá do hloubkové perspektivy na velké náměstí. V pozadí je budova v centrální perspektivě na způsob Piero della Francesca. A to vše je slavnostní deklarace papežského primátu v Římě. Právě to chce ukázat Sixtinská kaple. Botticelli je autorem tří fresek v Sixtinské kapli. Mě zvlášť zajímá pokušení Krista. Všechno se odehrává v symbolických odrazech, neboť naproti je Mojžíšova zkouška, kdy Mojžíš zabíjí člověka během egyptského zajetí, naproti pak je pokušení Krista, kdy je Kristus vyveden na vysokou horu a ďábel mu ukazuje všechna bohatství světa. Ci sono le tentazioni di Cristo, le famose tentazioni di cui si dice che Cristo viene portato in cima a un alto monte, vede sotto di lui tutti i regni della terra e il diavolo gli dice tutto questo è tuo e sapete bene come finisce. To vypráví Botticelli ve zvláštní eleganci a vytříbenosti. Takže vidíte, jaká obdivuhodná koncentrace talentů byla v letech 1481 až 1483 v Římě. Prvním velkolepým projevem italské výtvarné renesance je právě Sixtinská kaple. V neděli 9. října navštíví Benedikt XVI. La Mezzia Terme, kde bude v 10 hodin slavit mši svatou a Sera San Bruno v Kalábrii.